roce 2004, kdy proběhlo první setkání rodáků u příležitosti z tého výročí založení sboru dobrovolných hasičů v Hlavičkách, vznikl videodokument o naší milované vesničce. 20 let uplynulo jako voda a nyní v roce 2024 slavíme již 120 let sboru dobrovolných hasičů v naší obci a opět naše krásná výzka na Vysočině zve všechny své rodáky, aby zavítali do míst, kde se narodili a vyrůstali a aby pozdravili známé i neznámé tváře obyvatel obce a navštívili stará i nová zákoutí. A tak nejen pro ně vzniklo toto shrnutí všeho toho, co za 20 let v naší obci přibylo. Během uplynulých let se v obci rozhodně nezahálelo. Počet obyvatel se zvýšil o 200 lidí a bylo skolaudováno více jak 50 nových domů. Asi nejvíce viditelnou změnou v naší obci byl přerod opuštěných kasáren na rezidenční bydlení Bella Vita. Kasárna a okolní budovy byly zbourány, areál vyčištěn a přepracován na bydlení. Vzniklo zde zatím 7 bytových domů, bezpočet řadových domů a buduje se dál. Společně s nárůstem občanů nám přibylo i dětí. Proto v letošním roce finišuje přestavba a rozšíření budovy mateřské školky. Ze současné kapacity 27 dětí jich nově bude moct školku navštěvovat až 52 dětí. Nová přístavba mateřské školy za bezmála 23 milionů korun je spolufinancována z peněz Evropského fondu pro regionální rozvoj. V základní škole Hlavičky se toho také mnoho událo. Uvnitř se zrušil byt školníka, rozvržení místností se změnilo, aby vzniklo více tříd a prostory pro školní družinu. Nyní zde žáci studují do 5. ročníku. Zvenčí dostala škola veselý nátěr ve žlutých odstínech a přibylo zábavy, aby děti mohly trávit víc času venku na čerstvém vzduchu.
mládeží a mladými se to hemží i v našem hasičském sboru. Našim mladým hasičům, ale i jejím starším kolegům ze sboru se v konkurenci okolních sborů nebývale daří a již nespočetněkrát byli vítězi regionálních i celostátních soutěží v rámci okresu Žďár nad Sázavou a kraje Vysočina. Pravidelně se na sportovním hřišti u dálnice pořádají soutěže celostátní hry Plamen, okresních lig regionálka po mládeže a žďárské ligy mužů a žen. Mimo sboru dobrovolných hasičů obec podporuje také sportovní klub Lavičky, který od roku 2005 sdružuje neregistrované hokejisty od 16 let z obce a okolí, soutěžících v tzv. Městské lize Velkého Meziříčí a také myslivecký spolek, který vznikl v roce 1993 a který má v současnosti 21 členů, z toho 11 z obce Lavičky a Závist. Pro sportovní využití občanů vznikl v obci multifunkční areál s tenisovým kurtem, běžeckým oválem a hojně využívaným dětským hřištěm, kterých je na různých místech našich obou obcí již 5. Vznikají nové a nové parcely pro stále velmi žádané stavby rodinných domů.
připravena i nová ulice v bezprostřední blízkosti rezidenčního bydlení Bella Vita, která nabídne 11 stavebních parcel. Obce vzniklo několik nových rybníků. Dotací pro regionální rozvoj byly zrekonstruovány či zbudovány nové cesty v bezprostředním okolí obce.
Ani našemu katastru se nevyhnula kůrovcová kalamita lesů. Společnými silami se nám však pomalu daří poničené lesy obnovovat. I v naší místní části závistí to žije. Poutě závistí ke svátku na nebezetí Panny Marie, které zavedl Monsignor Jan Peňáz, se od roku 1996 slaví týden před poutí v Netíně. Vždy je připraven bohatý víkendový kulturní program, který zajišťuje místní fanklub Harach. Tento fanklub, který v letošním roce oslavil 20 let svého trvání a jehož činnost je bohatá, pořádá veškeré kulturní a sportovní akce v závistí.
Na závěr se znovu zahleďme na krásné záběry naší milované obce, zavzpomínejme spolu na dobu minulou a porovnejme, jak se obec od těch dob změnila.